Čus lidi, tady je World of Warcraft. A dneska ukazuju mody, takže první mod je na Rapid Strike. Takže udělal jsem ho takhle. A takže tenhle ten mod je tak, že od mega pušky si vezmete podpírátko. Jak se to jmenuje. Potom od Rampage si vezmete bubnový zásobník. A pak k Rapid Strike dostanete tenhle ten zemní zoč. Řekl jsem Bertovi, že se to nějak dá vydat, ale nejde. Protože jsem to viděl od té sniperky, jak se to vydá. A tak, no nic, a tak jdem dál. Nevím, jestli jsem už další. Jo, a ještě tohle ten mod. Tohle ten mod je na Rampage. Vezmete si pažbu od Stockade. V Americe se to prodává s tímhle, nebo s jakoukoliv jinou, nevím, jaká to je. Potom si vezmete od Rapid Strike tuhletu. Čus lidi, tady jsem znovu a už jsem neměl Kiga, takže jdem na to. Takže, víte, Rapid Strike, ale mělo to být průhledné, ale to nic. A potom ještě pažbu od Stockade. A potom, ne, to je všechno. Tak. Jestli se vám tohoto video líbilo, dejte like, hezký koment a odběr. A víte co, jestli už jste docela dlouho můj odběratel, tak řekněte kamarádům, aby taky byli a dávali lajky. Takže.